Mladá vína, dobře vykrmená, upečená husa a očekávání blížícího se prvního sněhu. Při výjmenování těchto atributů se dnes již každému vybaví svatomartinské oslavy, které poslední léta získávají na popularitě. S růstem zájmu o vinařskou kulturu roste také počet událostí, jejichž ústředním tématem je víno. Loni se také v Hlohovci rozhodli oslavit svátek svatého Martina a uspořádali zde první tematický košt. My jsme s naší kamerou navštívili druhý ročník akce, která oslavuje svatomartinská vína. Jste na svatomartinském koštu, je to akce, kterou jsme vlastně začali pořádat loňský rok, teďka druhý ročník, tak vidíte, je to celkem plný kulturák, asi to má úspěch. Letos je to v kulturáku, loni to bylo ve skromnějších prostorách, takže místní přišli v hojném počtu evidentně. Vzhledem k tomu, že letošní úroda je docela slabá, tak jsou tady jenom dva vinaři, ale zase mají tady výzorku, takže si myslím, že si lidi přijdou na své. Oslavy svatomartinských vín jsou v posledních letech čím dál oblíbenější záležitostí a právě na tuto poptávku loni reagoval Jaroslav Hajda se sdružením Hlohovčané a uspořádal první svatomartinský košt v Hlohovci. Letos oslavu přesunul ze skromnějších prostor do místního kulturního domu. Vystoupili tady zpěváci, zváci, smužáci, no a ruku k dílu přidali lovské děcka, nově vzniklý sbor lovecké děti. Jaká cymbálová hudba vám tu dneska hraje? To jsou Vergáriovci. Cymbálová muzika a ochutnávka vína. To je kombinace, která k sobě neodmyslitelně patří a která také druhou sobotu v listopadu vytvořila v Lohoveckém kulturním domě příjemnou atmosféru. Mladá vína, ale také starší ročníky zde nabízel Jaroslav Hajda. Já jsem v dnešní době už menší vinař, začínal jsem ve větší míře, ale dneska dělám prakticky všechno sám, jo? Takže jsem zredukoval vinařství, mám zhruba 2,5 hektaru vinic a při tom, že to dělá člověk sám, tak už vlastně stíhá, jo, se to všechno podělat, takže vinařství tak, aby to člověk všechno stíhl sám. Na jaká vína se specializujete? No tak specializuju. Dělám to, co pěstuju, takže Rins, Krizlí, Chardonnay, Tramín, Zweigeltrebe, Muškát, Rulánské bílé, prakticky to ty klasické odrůdy. No. Jaká vína jste si připravil pro dnešní košt? Tak jsou tady ty mladé vína, je to od Muškátu, klasického vína, Rýnský Riesling, Chardonnay, Zweigeltrebe Rosé a Frankovka. Ze starších ročníků jsou tady ty 15, to byly výběry z hroznou většinou a pak je tady ještě nějaký archiv Rýnský Riesling 22, který je krásný pořád. To znamená, kolik v celkem vzorku tady můžou hosté ochutnat od vás? No, tady tak 15 vzorků. Hrozny, které byly ještě před měsícem a půl na keři a nyní jsou již zpracovány v kvalitní mladé víno, zde k ochutnání nabízel také Jaroslav Šlichta. Jsme vinařství Šlichtovi, jsme menší rodinné vinařství a věnujeme se tomu celá rodina. A naše specializace je hlavně výroba přívlastkových vín, což letos opravdu se nám povedlo. A veškerá vína, která máme vyrobená, tak máme v přívlastku. Jaké odrůdy tady dneska nabízíte? No, dneska tady nabízíme veškerá mladá vína, která jsou povolená vlastně, nebo která jsou jako martinská, ale mimo to jiné tady máme mladá vína, veltlínské zelené, vlašský rýzlík, máme tady chutnávku, tramín, chardonnay, růžová vína, cabernet sauvignon, rulanda modrá v klaretu. No, škála je široká, děláme cirka 22 odrůd vína. Kolik vzorků tady máte dneska? Dneska tady máme asi 11 vzorků. Jak se podle vás povedla letošní mladá vína? No tak letošní ročník z mého pohledu byl hodně dobrý. Oproti minulému roku přece bylo víc vláhy, takže vína mají vyšší kyselinky, jsou aromatická. Některým vinařům to trochu kalí radost jarní mrazíky, které poškodili vinohrady, no a potom samozřejmě následně choroby, a které někdo nezvládl a tím pádem ta úroda byla potom slabší. Naštěstí naše vinařství se to netýká. Svatomartinský košt svým vystoupením zpestřil soubor hlohovecké děti.
Ten si připravil speciálně pro tento sobotní večer pásmo tematicky věnované svatému Martinovi. Náš soubor se jmenuje Lohovecké děti, fungujeme asi rok, teď momentálně ho navštěvuje 16 dětí ve věku 4 až 9 let. Jaké pásmo jste si pro dnešní akci připravili? Máme svatomartinské pásmo, celé to bylo na téma svatý Martin a husy. Na jakých dalších akcích budete vystupovat? Teď nás čeká za 3 týdny vystoupení na základní škole. Bude to takové adventní setkání a potom ještě o Vánocích bude jedno pásmo.